Vítejte v Infotox. Dnes s Leonem Jakimičem, zakladatelem a majitelem české sklářské společnosti Lasvit, která z novoborského křišťálového údolí dodává světelné instalace do celého světa. Letos Lasvit vyzdobil například klenotnictví Tiffany na 5. Avenue, pro luxusní hotel v Marrakeši připravil 9-minstrovou instalaci berberského náhrdelníku, vyzdobil londýnskou michelinskou restauraci, anebo bývalé kanceláře Winstona Churchilla, pro které připravil obří plastiku vlčích máků. Leone, vítej. Ahoj, dobrý den. Která z těch vyjmenovaných instalací, která Lasvit připravil, vyrobil a doručil v letošním roce, pro tebe byla nejsrdcovější? Jednoznačně Tiffany, New York na 5. Avenue. Já mám rád, když naše instalace mají silný příběh, který je třeba spojený i v tomhle případě s hollywoodským filmem Snídaně u Tiffanyho. Audrey Hepburnová. Navíc Audrey Hepburn. Moje žena tohle herečku miluje. Pak tam je ta budova, která je čtyřpatrová. Bernard Arnold si z toho udělal vlastně takový muzeum svoje rodiny a firemní. Je to prostě úplně instituce, jo, ten prostor. Takže ta naše plastika navíc není jakoby lustr, je to spíš umělecké dílo, který roste ze stropu, je to tavená plastika. Takže i ta technika, kterou to vzniklo, je úžasná. To je taková ta typicky česká, co nikdo jinde nikdy jako nedělal, nebo teď už třeba dělal, ale my to vymysleli. Ta tamená plastika, Libenský Brichtová, že jo, s Lhockým to na tom pracovali kdysi. Takže taková 17-metrová tamená plastika, co vyrůstá ze stropu, úžasně nasvícená našimi odborníky, skrz barisol se tam promítá, takový jako speciálně světelné efekty a pod nima ty nejdražší diamanty na světě. Jo. Takže já nevím, co jako už můžeme kdy víc udělat. Já mám pocit, že jsi kdysi dokonce ohradil proti tomu, když to někdo pojmenoval jenom lustr v úvozovkách. Já nevím, rád, když někdo vlastně říká, že děláme lustry a ještě hůř snáším, když říká lustry pro šejky. Ale já se vrátím trošku v čase, jak vlastně vzniká taková objednávka pro asi nejikoničtější klenotnictví na světě, sám si to zmiňoval, je to součást popkultury v zásadě, je to součást našeho západního kolektivního vědomí, jak se novoborská firma dostane s takovou zakázkou až na 5. Avenue. No, všechno začalo tím, že jsme měli odvahu poslat prostě mladý, talentovaný, vášně naplněný lidi Čechy do světa. Do Paříže, do Londýna, do New Yorku a samozřejmě do dalších asi 10 klíčových měst, kde vznikají tyhle ty úžasné věci. No a mojí kolegyni Evě se v Paříži podařilo seznámit se s konzultantem Hugh Dutnem, jo, Angličan, což je v Paříži, a ten prostě byl oslovený Bernardem Arnoldem a samozřejmě on není odborník na sklo nebo na instalace světelný, no tak ten potom díky tomu, že nás znal a že si přečet naše reference, oslovil nás. A on nás potom představil Tiffany, tomu jejich týmu pařížskému, potom newyorskému. Ta Tiffany patří pod LVMH, Louis Vuitton, Moët Hennessy, do ty největší vůbec fashion skupiny na světě. Nejenom fashion, ale alkoholové, vlastně, a šperkařské a tak dále. Teď už i díky akvizici Tiffany, že jo, která je stála asi 16 miliard dolarů před 3 lety už i šperkařský. No. Takže je to vždycky taková detektivka. Každý projekt je trošku jiný. My jich uděláme 250 za rok. Takže už nějakých třeba 2700 za těch... 250 takhle velkých projektů. Takhle velkých ne, ale takhle některých i větších, ale zase řadou menších. Hmm. Ale tak v průměru je 250 za rok na míru. To je skoro každý pracovní den jedna se expeduje a to je teda úžasný. Já sám někdy obdivuju svoje kolegy, jak tohle zvládají. Já se potom, možná se k tomu dostaneme blíž. Já bych vydržel u toho Tiffanyho teď. Mm-hmm. Mě skutečně jako zajímám ten průběh té zakázky. Jak dlouho se to dojednává, kolik lidí na takovém velkém díle pracuje. Ty jsi vlastně zmínili tu unikátní technologii, kterou jste kvůli tomu museli vyvinout, asi zapojit. Ano, tak my dneska umíme sklo nejenom foukat, brousit a leštit a tak dále, ale už i lehat a tavit. Jo, to děláme v Novimboru ve firmě, kterou jsme vlastně nedávno koupili, a tam má elektrický pece obrovský a díky tomu jsme schopni takhle obrovský masivní kusy tavené plastiky vyrábět. Ale to je až ten krok třeba 5-6. Správně si říkal, že tomu předchází třeba rok a půl tvrdý práce obchodní. Potom to vyjednávání, dolaďování detailů a tak dále. Designový a taky jako výroba prototypu. Oni než takhle důležitý
důležitou věc potvrdí, jak chtějí vidět vzorek, chtějí vidět, že ho skutečně umíme, že to jenom nenakreslíme. Takže a tady to byl no, přímo Bernard Arnold, na to dohlížel. Já jsem potkal jeho to na chvilku, jeho syna. Bernard Arnold je jeden z nejbohatších mužů na světě, myslím, že byl i jednička v nějakých časech, kdy akcie Tesly zrovna nebyly na svém vrcholu. To je specifika našeho biznisu, že my děláme takový ty v fouzovkách třešničky na dortu, takový to make or break, jo, elementy v těch budovách, kdy třeba na tom v podstatě stojí ten celkový efekt, jo, toho prostoru, jak potom to je vnímaný. No a on samozřejmě nemohl svěřit 17-metrovou plastiku v tom hlavním prostoru na 5. Avenue, pod kterým jsou ty nejdražší diamanty, šperky, jen tak prostě nějaký firmě v uvozovkách ze střední Evropy. Jo. Tak skutečně on tu due diligence dělal osobně. Plus jeho syn a další manažeři. No jak vypadal ten vzorek? Jak to probíhá? Já mám mobilu i přímo fotku, když jsem byl v Paříži, kde jsme se potkali. Tehdy tam byl i Peter Marino, který vlastně je nejslavnější dneska interiér, designer planety, co se týče fashion, čili těch jakoby značek jako Dior, Louis Vuitton, a vlastně dělám úplně všechno pro Bernarda. Jemu je 75, chodí jako motorkář, jo, v kožený bundě, fakt zajímavý člověk. Přišel tam den poté, co otvírali Diora v Paříži, tak tam stavil, podíval se na strop a říkal, že to je úžasný, jo, to fascinuje, že měl pár drobných poznámek, to jsme pak upravili, ale bylo to fakt jako zajímavý projekt. Jo. Ani tam nešlo tak o rozpočet, ten samozřejmě bylo tam jednání o ceně a dost jako tvrdý, jako vždycky, když člověk se pak baví s tím nákupčím týmem, jo, poté, co to řeší s tím designovým, ale jako ve finále to šlo to jakoby cestou unikátních projektů, na který dohlíží přímo Bernard Arnold, jeho tým, a to pak tam funguje trošku jinak. Tam se pak opravdu preferuje ta kvalita, originalita a jedinečnost nad tou cenou. Mě by zajímalo, do jaké míry vlastně, když máte takovou tu zakázku, takovou poptávku, do jaké míry máte tvůrčí svobodu s tím přinést něco unikátního podle sebe a do jaké míry plníte vize toho objednavatele, zadavatele, boháče. Úplně na rovinu je to jak kdy. No. Jo? Projekty v Japonsku, někdy mám pocit, že by nám nejradši to celý nakreslil architekt nebo interdesigner, včetně konstrukčních výkresů, a chtěl to po nás jen vyrobit. Naštěstí většina trhů, včetně toho amerického, tam je takový standard, že dát maximální svobodu tomu, kdo to rozumí. Jo? To je ten, asi ten západní styl managementu. Prostě proč bych si vybral někoho a pak mu říkal, co má dělat. Jo? Tak prostě vybrali si nás jako ty nejlepší, tak nám tu svobodu dali. Neříkám 100%, třeba 90%. A pak to komentovali, určitě je v pořádku. A pokud má někdo nějaký pozitivní jakoby i komentář, tak my ho rádi zapracujeme. Horší, když jsou komentáře, který z našeho pohledu to můžou ublížit, tam se snažíme diskutovat, samozřejmě celá civilizovaně v rukavičkách, ale jsme rádi, když to nakonec ty kompromisy jsou to nejmenší. A měli jste projekty, kdy v zásadě ty vize toho zadavatele, byť ne úplně správné vlastně, to by osobně třeba zkazili i ten pocit z toho dodaného díla? No tak dubajský metro, že jsem kdysi zmiňoval jako takovou typickou záležitost, kdy jsme dostali skoro už jako výkresy a plastiky, která měla znázorňovat vodu, tak byla vlastně jako, byla měla ostrý úhle a taková jako, když to byla naše designérka tehdy, Jitka Skuhrává, tak říkala, ježišmarja, to není žádná voda, to je geometrický, a to musím udělat organický, to úplně změnit. No a my jsme si tehdy jako opravdu jako tříletá firma, 3 roky stará, v roce někdy 2009, 2010 jsme si odvážili dělat protinávrh něčemu, co už tehdy přímo šejk Mohamed už odsouhlasil. A tam byl japonský kontrakt, který říká, já s tím tam ani nemám, já mám strach za tím mít, že vy jste řekli, že šejk Mohamed odsouhlasil něco, co není hezký, a že tady máte jako lepší návrh. A my jsme to riskli jako a řekli si, pojďme to zkusit. A nakonec on se ukázal jako vizionář. Člověk Mohamed je vizionář. Pozne se na svoje ego a potvrdil ten náš návrh. V zásadě to dubajské metro byla jedna ze zakázek, která vás posunula dál a byla poměrně zarezonovala v tom veřejném prostoru, v mediálním i klientském. Byl to, myslím, náš jako první projekt, který se dostal do médií, jako masově. Ještě naposledy se vrátím k té spolupráci Tiffany, protože my, když jsme se o tom bavili předtím, tak se zmiňovala, že ta 5. Avenue, že je krokem k určité dlouhodobější spolupráci právě mezi Lasvitem a Tiffany. Můžeš říct nějaké detaily, kam ta spolupráce míří?
míří, respektive jaká je ta vize zatím? Rád, je to momentálně pro mě taková jako nejvzrušivější spolupráce, protože už se netýká jenom interiéru, ale i fasády, exteriéru. A já jsem vždycky chtěl, aby LASFIT dělal šperky nejenom dovnitřku, ale i třeba pomáhal těm budovám se stát šperkem. Třeba nevím, třeba části té budovy, ale prostě, aby to bylo vidět i zvenku. Takže Tiffany nám tu šanci dala teďka pracovat snad na 50 obchodech po světě. Oni teďka mají masivní teďka, jako tam se to v rámci té skupiny LVMH, ta Tiffany teďka se má úplně změnit. Úplně oslovit mladší lidi a vlastně být relevantní pro 21. století. Z takový ty značky, která už trošičku začínala být taková ta unavená. Hmm. Takže tam jsou obrovské investice a my pracujeme na obchodech v Miami, dokonce v Paříži, teďka na jejich prestižní, úplně nejlepší obchod, Tiffany, co bude. Teď jsme dodělali Šanghaj, Taipei, právě i fasády. A ty fasády mají trošku symbolizovat... A mluvíš teď o vnitřních nebo vnějších fasádách? Obojí. Vnitřní tříčky a stěny, ale i vnější fasády, které jsou, když to je v Paříži, to bude úplně venku. Hmm. Třeba v tom Taipei to byla jakoby fasáda vnitřní, ale v rámci obrovského shopping mallu, jo, který samozřejmě tam nepršelo na to, ale děláme i fasády, který bude pršet slunce a musíme to přizpůsobit, aby to vydrželo tyhle ty povětrnostní podmínky. Hmm. Jak uvažujete o konstrukci těch fasád, respektive je to asi trošku jiná práce, než vymýšlet a doručovat ty obří velké plastiky, kterými jste asi proslavenější, nebo které si lidé při spojení s LASFITem vybaví víc. Kde je ta vaše přidaná hodnota z pohledu právě těch fasád? Tak určitě to zase začíná tím designem, jo, kdy nám dávají architekti často důvěru, jo, protože oni neměli zatím firmu, která by něco na design, jakou fasádu. Většinou se dělali buď sami, nebo na to najmuli nějakého fasádního konzultanta. Hmm. A teďka je firma, která dokáže i nějak ten design i s ním pomoct, nějak to ještě vylepšit. Potom je to přes konstrukci, kdy jsme přijmuli několik lidí z fasádní branže. Konec konců i ten generální ředitel naší fasádní divize, teďka je to Angličan z Newcastle, který celý život fasády dělal. A tak nutno říct, že teda zatím ne všechny fasády děláme komplet. Jo? Na řadu z nich dodáme pouze to sklo a potom je tam fasádní kontraktor, který už je vybraný z dřívejška, majitelem, který dělá ty kovové věci a ty uchyty. Ale máme i kapabilitu nebo schopnost udělat fasádu celou. Hmm. I třeba izolační. Hmm. Byť ve spolupráci třeba s fasádní firmou. Jo. Buď nějakou globálně, anebo na konkrétním trhu. Mně se tam líbí, a já nevím, jestli jsem to zaznamenal správně, ale nějaké úvahy v zásadě a přesah těch fasád do určitého technologického propojení, například s fotovoltaikou, chytrých fasád, responzivní například, to, co občas děláte i na lustry, kdy lustry, plastiky, promiň mi to, které dokáží reagovat na okolní hluk a podle toho měnit barvu toho emitovaného světla, tak v zásadě, jestli s něčím takovým počítáte třeba i u těch fasád. Tak LASFIT samozřejmě slavný řemeslem, designem, sklem, ale snažíme se do toho dostat i technologie, protože je pro nás důležitá i udržitelnost a taková ošetrnost v přírodě. A to samozřejmě začíná u balení, kdy nepoužíváme plasty, ale je to o používání správného světla, dneska už komplet LED based, ale LED někdy nemusí mít úplně zdravý třeba druh záření, tak teďka máme i novou divizi jako LASFIT Medical, kdy vymýšlíme ještě jakoby v rámci našich instalací světla, které můžou i léčit, jo, měnit třeba intenzitu, barvu během dne. Pracujeme na to s jednou klinikou českou. A co se týče fasád, tak tam se nám prostě líbí možnost, že když už to slunce na ty fasády svítí, třeba v Dubaji to praží jako blázen, tak proč by to nemohlo jako pomoct vyrábět elektřinu, že? Nebo šlo to do baterky, ta fotovoltaika. Ne, vždycky samozřejmě ty klienti to mají jako prioritu, ale tam, kde klienti, ty majitelé, jsou ochotní jako se o tomhle bavit, tak my, aniž bychom samozřejmě vyvíjeli ty články, nebo ty, to jsou už jako věci pro velký technologický nebo masový výrobce, jo, tak ale my to umíme zakomponovat do těch našich uměleckých fasád, které jsou z uměleckého skla. A tam je to propojení technologie a toho klasického řemesla, jestli to tak nazvu. No, to neříkám, že my chceme si vyvíjet vnitřně schopnosti propojovat baterie s solárníma panelama a podobně, ale
To asi ani není vaše forte, že? Ale jsme otevřený tomu to aplikovat a používat. Ty jsi zmínil Lasvit Medical, já se přiznám, to jsem ještě nezaznamenal. To jsem ještě nikdy neřekl, to je úplná novinka, nejžhavější teďka, kdy je to ještě trošku work in progress, ale je to... Jaká je ta vize zatím, ta myšlenka zatím? Je to na specializované lampy pro kliniky, nebo předpokládáte třeba i zapojení napříč vaším produktovým portfoliem? V klinikách to lze využít, i třeba i psychiatrických léčebnách mohnem, ale tohle je myšleno vyloženě do rezidencí pro soukromé domy, kdy je spousta lidí, kteří už slyšeli o tom, že světlo může léčit, může zlepšovat náladu. A jedno z poslání Lasvitu je lidi inspirovat a dělat je šťastnějšími skrze umělecké krásná díla smysluplná ze skla. No a teďka sklo je vlastně zmotnělý světlo. A když to světlo ještě se jako speciálně nastaví, naprogramuje, vymyslí, aby měnilo intenzitu, barevnou teplotu, barvu průběhu dne, a to světlo a to sklo to jako trošku jakoby zamaskuje, ale jako krásně jako ještě steplí, jo, propojí, že to není ošklivý, když to jako zjednoduším. Tak existuje trh lidí, kteří tohle ocenějí, a než aby si někam dali nějaký reflektor a tohle, a bylo to hnusný a ten strop pak vypadal v nějakým kanceláři, tak tohle může být prostě v obýváku, v jídelně, v lobby, ve schodišti, a to sklo, krásný ručně vyráběný sklo, společně s těma unikátníma zdrojema může ten dům úplně posunout. Ono to v zásadě částečně navazuje na určitou diskuzi. My jsme se potkali si před měsícem na jedné akci marketingové, kde byla diskuze o tom, jak o sobě sami uvažují jednotlivé firmy a jak má kdo jednotlivé firmy zaškatulkované. A například z pohledu Lasvitu, já jsem měl Lasvit zaškatulkovaný jako sklářskou firmu, ale ty jsi zmiňoval, že o sobě přemýšlíte úplně jinak, že vlastně jako je to... Trošku pokřivené uvažování. Ono to asi vychází z mý nátury, že já se rychle začnu nudit, tak furt vymýšlím něco nového. Hodně z toho mi kolegové jako chodí ze stolu, že to je jako moc, ale moc rychle nebo moc drahý. Ale tohle si myslím, že má smysl jako se tím zabývat do hloubky. Takže prostě to náš vývojový tým, R&D tým je poměrně jako silný a neustále ho posilujeme a snažíme se nebýt jenom firma o skle a o světle, ale třeba o prostoru. Takže protože ultimátně, co děláme? Ultimátně my přetváříme přírodu, písek, jo, na umělecký díla ze skla, který mají poznášet. A tím pádem v podstatě měníme prostor, děláme ho inspirativní, smysluplnější, příjemnější, a možná to může i změnit lidi k lepšímu, jo? A možná to může lidi být šťastnějšími. A nejenom to, co visí na stropě, nebo je nějaká krásná umělecká stěna v koupelně nebo na zdi, ale může to být i krásná nápová souprava, jako ten náš circle glass, která je tak tenká, že to člověk vnímá i hmatem. Už mám spoustu komentářů od klientů, mu kamarádů, co si to pořídili, a ty říkají, že od té doby, co z toho pijou ten dobrý rum nebo cappuccino třeba vodu, takže to je úplně nejzážitek. Jo? To je úplně ceremonie, úplně něco jiného teďka. Takže prostě to světlo, jo, který vlastně sklo je zmotnělý světlo, že? Když to se třeba to srdce toho skláře, ta ruční práce, tak potom to se nějakým způsobem vyzařuje energii. Je to o emoci. Emoce, zážitek, inspirace. Mě to třeba, mám třeba Frozen, se v Liberci v domu nad naším Kitchen Islandem nebo takovým barovým pultem. A já když ty Maximovi Frozen odrážejí to světlo na strop a jsou ledový, jak co kus to originál, já pak si vezmu ten circle glass a tak mám takový, mě to úplně dělá takový mír, jo, mi to vytváří v duši, mě to sklidňuje, mě to inspiruje, mě to baví a najednou ten život je hezčí. Ale přitom je to tak jednoduchý, jo, jenom něco vyrobeného někým, kdo do toho dává lásku a kdo to umí, a ten řemeslník, to jsou fakt úžasné bytosti. To, když se propojí potom s nějakým dobrým designem, ještě někým, kdo zase třeba studoval umprumku a fakt ho ten celý život žije tím designem, a když tyhle ty dva lidi se propojí, ten designer s tím řemeslníkem, tak vznikají jako fakt silné věci. Já se přiznám, já jsem byl asi před 2-3 lety ve vašem pražském newsroomu, který máte, nevím, jestli pořád ještě stále tam v Holešovicích. Folportu. Ano, Folportu, přesně tak.
A nebylo to jenom o sklu a světlu, skutečně ta emoce jako z těch jednotlivých plastik cítit byla, takže, tak, takže potvrzuju v zásadě to, co říkáš. Proto si myslím, když se mě lidi ptají, jestli robotizace a umělá inteligence nás jako vyřídí, že všechno budou dělat roboti, a vždycky říkám to naopak, lidská práce z té definice, že to dělal člověk, se nedá nahradit, protože robot to může udělat podobně, ale nebude to mít tu energii, nebude to mít tu originalitu, možná i nějaký nedokonalosti, jo, který ale může obecně svým působem být krásný a nebude zatím ten, ta duše lidská. Jo. Takže z tohle polu si myslím, že řemeslo nevymře. Ty jsi zmínil asi největší buzzword letošního roku, což je umělá inteligence. Vlasvitu s tím koketujete? Začali se na to koukat designéři naši, ale ne jakoby v tom té koneční fázi, ale spíš třeba na začátku, když přijde klient a říká, chtěl bych něco inspirovaný nějakým podmořským životem, pouštníma dunama, vesmírem, něco, tak v tu chvíli jsou programy AI, které dokážou nastřílet nějaký základní, něco, z čeho to vychází. Samozřejmě to ještě daleko k tomu produktu, tak potom designer se na to dívá, různě si to v sám hlavě srovnává a vytvoří něco finálního. Ale tak už jako designéři se na to dívají. No. Takhle. Já se přesunu z Prahy z Holportu z umělé inteligence do Nového Boru, kde máte hlavní sídlo. Máte tam velice krásné designovou centrálu. Ty jsi jednou popisoval nebo několikrát popisoval v zásadě celý ten ekosystém, který se tam podařilo vytvořit z pohledu pracovníků, z pohledu lidí, kteří žijí sklem, z pohledu toho, jak se vlastně celá ta skutečně hyperlokální ekonomika tam proměňuje a jak tam spousta lidí začíná se sklem pracovat, využíváte jako kontraktor a tak dál. Jakým směrem se to vyvíjí vlastně tahle ten přerod určitého regionu na skutečně super specializovaný sektor? Taky teďka v poslední době se objevila třeba zpráva, že ruční sklářská výroba asi 6 nebo 7 druhů se dostalo na UNESCO seznam, jako nehmotné dědictví UNESCO. Tak to je třeba skvělá zpráva pro takový jako zadosti učinění pro ty mladý, nebo nejenom mladý, prostě ty lidi, kteří se tím zabývají a těch studií tam je stovky. Jo. Láká to mladý lidi? Láká. Pořád ještě? Ano, láká. Je to i trošku díky tomu, že tam jsou tři střední průmyslovky, že jo, Železnobrodská, která je snad tamenou plastiku a bižutery, potom Novoborská, která je jako v podstatě komplet normální jako střední škola, ale má hrozně moc oborů zaměřených na sklo, mocnářské technologie. A pak je Kamenicko-Šenovská, teda víc Lustrova. Ale neříkám, že jsou úplně přeplněný, ale jako mluvil jsem s ředitelem Oborský a ten měl úplně plno třeba, jo? Takže láká. Tímhle to je třeba dobrá podpora jako od státu, že ty školy podporuje. Na druhou stranu, ta se vždycky nemá co zakrývat, že jsou sklárny, které krachují. Jo? Teďka měli jsme tady jeden příklad velice nedávno, že jo? Května teďka končí, že jo? Není tak dlouho Huť František, že jo, má vlastně problémy tam na Sázavsku a jsou další. Egerman taky nám skončil, stará značka, že jo. Prostě, ale já se furt obávám, že když někdo řekne, je to kvůli energiím, že to je výmluva, jo. Já si myslím, že prostě tam se podcenil historicky management, podcenil prostě rozvoj biznisu, marketingu, prodej jako takovýho, jít do světa, nečekat jenom pořád na někoho, kdo tam přijde za nima. A to platí pro spoustu obydlí v Česku, že tady pořád se lidi vymlouvají, jako, že nemají podporu od státu, nemají nějaký dotace a tohle, ale ve finále já si vždycky dám sám na sebe, jo, co já můžu změnit. Za všechno si můžu sám ve finále. Jako, já jsem hrál tenis a sleduju samozřejmě do dneška tenis. Nadal třeba tenista, ten říká, jedna z jeho mantra je, za všechno si člověk může sám, nikdy si nestěžu na nic externího. A tohle by si měli jako uvědomit jako spousta jako firem. Já myslím, že celé Česko ten princip osobní odpovědnosti za zásadě jako obecně svoje chování tady je velice nedoceněný. Nás taky trápí drahé energie, jako, ale samozřejmě tím, že máme ve světě lidi, kteří si mají vazbu na konečního klienta. Nečekají na nějaký překupníky z Německa, až přijdou a pak jednají o každý cent. Dokážu tam přidat tu přednohodnotu v tom designu, konstrukci, vývoji, R&D, příběhu, brandingu a jako propojit to i s tím kovem, elektrem, jo, světlem, nejenom sklo jako surovina. Tak v tu chvíli, i byť se nám zvedne cen energie, tak to dělá třeba 10%, jo, v tom produktu finálním. Byť energie normálně třeba 40% ceny skla.
nebo to dělá míň ještě. Takže v podstatě je potřeba pořád přemýšlet a posouvat to a hledat, jak být úspěšný a nevymlouvat se. No, pořád. A mimochodem LASVIT v zásadě jako je přesně ta firma, o které se mluví, a to je problém české ekonomiky, že vlastně česká ekonomika dodává subdodávky do Německa, díly, ze kterých se teprve dělá ten finální výrobek, a tím pádem ta marže na těch subdodávkách není tak velká. Tím, že vy dodáváte tomu koncovému zákazníkovi, tak pochopitelně tam už je ta ekonomika úplně jiná než u těch subdodavatelů. No je to prostě asi daň za to, jak tady byl 40 let, že jo, socialismus a po válce, teda po revoluci. Ty podnikatelé šlo tou lehčí cestou, jo? Tak prostě co umím, jsem technik, tak jdu vyrábět nějaké komponenty pro někoho, prodávat do celého světa je těžký, dobrodružný, neumím anglicky, tak radši tady do Německa, jo? Ať se lidi, a bohužel se tak nějak nastartoval tím směrem a málo která firma šla třeba do Ameriky, do Asie, do celého světa a začala mít, chtěla prodávat tomu konečnému klientovi, nejenom. Já vím, že je těžký nabourat existující dodavatelský řetěz a jednodušší je začít prostě na začátku, ale pak ta marže tam nikdy nebude. No. Přesně tak. My jsme taky mohli mít distributory po světě a spolíhat, že se někdy někdo odsad objedná, ale my jsme rovnou řekli, ne, půjdeme přímo k tomu zdroji, pojďme k těm developerům, pojďme k těm architektům nejslavnějším, jo? Norman Foster, Zaha Hadid, Daniel Libeskind. Jo? A ono to znělo, taky tam to znělo před 17 lety, jakože že to je fantasmagorie, že by s náma dělal Daniel Libeskind, že, který udělal 85 nejslavnějších budov na světě. No a nakonec, když člověk si s tím dá jako práci, sežene si kontakt, není línej. A samozřejmě něco to stojí. Jo? Otevřít si showroom v Sohu v New Yorku, mít tam 3 expaty, 4 místní lidi. Ale jakoby jiná cesta, podle mě dlouhodobá, bezpečná, jako není. Ty jsi zmiňoval sklárny, které končí tady. Když se podíváš na ten celkový obrázek českého sklářského průmyslu ze zhora, z nadhledu, kde vidíš tu budoucnost? Jednoznačně v produktech s vysokou přidanou hodnotou. Jo, a samozřejmě dneska sklářství je pořád dvojnásobný podíl na HDP třeba než pivo, takže to významný odvětví a drtivá většina z toho samozřejmě ne v tom imidži, jako v tom, o čem se píše, ale v tom, co reálně se prodává, je technický sklo. Jo, to se asi netřeba namlouvat, že naše plastiky a nápojí soupravy jsou to gro. Jo, to hlavní jsou ty technické stavební sklo a do aut sklo. Čili Asahi Glass Corporation, že jo, bývalý Glover byl předtím Glafonion Teplice a podobně, Saint-Gobain, že jo, a další. A ty už dneska vidím, že ty opravdu taky investují brutální prostředky do těch nejnovějších sklářských technologií. Jo, ty mají dokonalý stroje, neskuteční linky, jo, tak, ale na to je potřeba takový kapitál, že to ani to je úplně mimo většiny českých jako podnikatelů. Ale tady ty národní firmy to fakt investují a v tom je určitě, oni to vědí, že to je budoucnost. No a v tom našem řemeslném skle, tak je to taky. Je to ale podle mě jako vyrábět lisovaný sklo, sériový, lze to, ale vždycky to bude o malinký maržičce a bude to strašný jako efektivitě a obrovský jako nervům, jo? Jako co se stane, jaký trh vypadne, jestli Rusko bude válka, tohle. Takže pokud to má být jakoby bezpečnější, smysluplnější, dlouhodobější, tak určitě cesta jako přeměňovat to sklo do umění, do využívat dobrý designéry. Nemusí to vždycky být instalace na míru, můžou být sériové produkty, ale musí být brandovaný, musí mít ve finále budovat značku. Jo, a taky v Česku málo. Propíchnout tu mentální bublinu nejjednodušší cesty, sériové výroby. No, proč třeba dneska jakoby některé etablované firmy typu, já nevím, Moser, nejsou tak úspěšné, aby mohly? No, protože oni dělají neuvěřitelně kvalitní, fakt jako neskutečně kvalitní sklo, jako, ale bohužel nemají tu značku. Jo. Možná ji mají v Praze, ve Varech, na Tajvanu, v New Yorku, ale nemají globální. Jo. A to právě stojí strašný peníze a strašný talent a prostředku a správně lidi najmout. Potom by to mohlo být aspoň třeba jako Baccarat, jo, který francouzský, že svítidla na nápojový sklo, který je taky kvalitní, byť ne třeba tak, jak Moser, podle mě, ale prodávají mnohem líp, že jo, a mnohem dráž, protože prostě mají tu značku. Ze tvý zkušenosti je něco, jak by mohl stát sklářskému průmyslu pomoct? A nemyslím tím nutně jako peníze zalejvat to dalšíma dotacema, ale například i otevírání nových cest, nebo nějaká ekonomická diplomacie, nebo jo, co by si dovedl představit, že by třeba vám LASVITu nebo nějakým dalším firmám nejvíc pomohlo?
Tak nám by spíš pomohlo odstranit to, co nám brání biznesu, třeba když chceme přijmout 10 dobrých konsultérů z Ukrajiny. Jo, udělat to jednoduchý, prostě přijmout zahraniční lidi, ať už jakoby manažery, nebo řemeslníky, nebo konstruktéry, nebo techniky, tak tohle ještě jako, já vím, že se na tom pracuje, to zjednoduše, ale pořád to je jako pomalý a málo, jo, to bych chtělo určitě tomu nepomoct. Pracuje se na tom 2 roky poslední. No, no. Byl jsem nedávno u ministra zahraničí, takový snídaní, jsme společně měli jako z nějaký skupiny asi 20 lidí, jsme si povídali a musím říct, že oni se jako snaží, opravdu jako chtějí. Nám vždycky pomůže, když nás ambasadoři a generální konzule po světě, ty naše lidi, seznámějí s developerama nebo s architektama, jo, pokud mají tu možnost, nebo tak to vždycky pomůže u státních projektů vůbec, byť my děláme primárně soukromí, ale tak v Číně jsou i státní projekty, muzea, různý kulturní střediska. Takže to samozřejmě pomáhá, aby třeba ne nezbytně, to musí nějaká výstava, jo, na kterou pak přijde 20 místních expatů a pár lidí, ale spíš opravdu takový ty konkrétní ty vazby, propojení na decision maker v zásadě. No. No. Pojďme do závěru úplně, jsme na přelomu roku, co přinese 2024 pro vás a máte nějaký projekty velký, o kterých můžeš mluvit, který představíte? Tak máme, samozřejmě nás čeká Milán v dubnu, který chystáme jako velkolepou instalaci v centru Milána. A z těch projektů, jak jsem říkal, my máme třeba teďka v tom takzvaném trichtýře nebo pipeline několik tisíc. Jo? Některý už třeba víme, že bude v roce 2028 se realizovat. Ale na 24 zase máme, už víme, že teď máme tolik projektů, že nás to zase jako firmu posune dál, jak velikostně, maržově, tak i brandově, imageově. A největší asi změna je, že mám novýho prezidenta, Míru Lukeše, který k nám přišel z GNT, kde byl šéf marketingu, ale tam byl chvilku, ale předtím byl 7 let šéf Mastercardu pro Česko a tuším, že ještě Rakousko a i v New Yorku pro ně pracoval, předtím byl McKinsey 7 let a je přitom je pořád jenom 42 roku mladý kluk a ten zase má spoustu jako nápadů, jo, jak tu firmu posunout, změnit, ještě jakoby i vylepšit zevnitř. Jo? Byť na to má ještě dalšího zase novýho kolegu Jirku Jaroše, který plní roli CEO a zaměřuje se hodně jakoby na fungování ty firmy jako takový. A když to Míro má na úklad ten rozvoj a obchod, tak. Marketing, brand, design, HR, finance. A myslím si, že tady s těmi dvěma novýma klukama se zase posuneme jakoby dál a těším se na tu jízdu s nima a na ty všechny jako nový plány a myšlenky třeba ze 14násobit firmu do 5 let, jako není vůbec jako malá výzva. To je váš cíl. To je náš cíl, no. A neznamená obratově to obratově, no. Ale ve finále jde i o tu marži, že jo? Protože když není marže, tak nejsou investice do toho vývoje, jo? Do toho Lasvit Medical, těch fasád. A hlavně jako největší teda peněz nás bude stát teda upřímně rozvoj kolekcí, čili těch standardních svítidel, standardních nápověk, souprav, vás a míst, protože bez rozvoje produktu, jako takzvaného consumer produktu, nebo někdo, co si může člověk koupit domů, opít z toho, mít to nad jídelním stolem, tak bez rozvoje takových produktů my nikdy tu značku jako nevybudujeme v té vizi, kterou mám já, a to je stát se první novoluxusní značkou milovanou globálně, českou. Jo. Ono totiž, my nechceme mít jako luxusní značka typu třeba Tiffany. Jo. To si myslím, že jako diamanty, zlato, jako fajn, ale pro mladý lidi podle mě dneska jí zajímá zážitek, jo? Jí zajímá nějaká emoce, nějaká zkušenost. Jsou i zvědaví, jak to vzniká, kdo to dělá, může si to vyzkoušet. Jo? A tak my spíš chceme jít tohle cestou něčeho, co je fakt složitýho, ve smyslu řemeslně složitýho, krásně designovaného, smyslu plně s příběhem a tomu říkáme já pracovně jako novoluxus. A v tom chce být jakoby nejlepší na světě a první českou značku takovou, která se prosadila globálně tady v tom. A k tomu potřebuje mít i retailovou přítomnost, to znamená mít naše produkty v obchodech, těch nejlepších obchodních domech, jako je Bergdorf Goodman v New Yorku, Larina Shente v Miláně, Printam v Paříži, v Česku, já nevím, nejblíž tomu asi může být Kotva po té, co bude zrenovovaná. Takže takových obchodech mít prostě sekce, mít tam zástupce všech našich produktů, mít svý vlastní prodavačky a mít to a takové třeba mít 100 po světě. No, a plus nějaký flagship story. A to jsou největší investice.
A na ty upřímně v tuhle chvíli jako nemáme cashflow, ale pracujeme na tom, aby jsme si na to vydělali. Díváte se případně i po nějakých penězích mimo, případně nějakém investorovi? Tak minimálně do té divize naší rostoucí, že on, na který chcem tu značku budovat, jo, ten na tom, na těch kolekcích, my říkáme pracujeme kolekce, jo, to jsou vlastně sbírky standardních produktů typu svítidla, nápovy, soupravy, vázy, mísy, další doplňky, tak na to bychom určitě ocenili jako externí peníze, jo, protože to z vlastního cashflow nemáme. Můžeme rozvíjet i fasády naše umělecké, můžeme rozvíjet náš bespoke, čili ty naše umělecké díla na míru, na to si vyděláme, na ten rozvoj, ale na tady ten opravdu jakoby rozvoj těch retailových consumer products, na to bychom ocenili jako investici. Jako. Leone, neskutečně inspirativní povídání. Děkuji, že jsi přišel do Infotalks. Ať se vám daří. Hodně štěstí. Moc krát díky a do pozvání. Ahoj.